Tak dobrý večer, vážení přátelé, investoři, kamarádi. Já vás vítám dneska u obrazovek. Vítám vás ve společnosti Skyway Technologie. Jsem rád, že věnujete čas ve svém volnu informacím, které jsou pro nás investory důležité. Já bych chtěl, zaprvé bych potřeboval zpětnou vazbu, jestli je všechno v pořádku, jestli mě slyšíte, vidíte. Ano, vidím, slyším dobře, děkuju. Takže dneska, jak jsem předpokládal, nás bude málo, protože já jsem od té doby, co jsme přijel z Dubaje, tak jsem v podstatě, no, jsem v jednom kole a nestihl jsem poslat pozvánky, stihl jsem to poslat jenom do Messengeru, tak uvidíme, jestli se ještě nás tady pár sejde. V každém případě ze záznamu to lze zopakovat, lze se na to podívat. Myslím si, že ta návštěvnost potom v těch záznamech je dost slušná, jsou to stovky lidí, hodně třeba přes 400, kolem 500 někdy i. Takže stojí to za to se tady sejít a podělit se s vámi o informace. Já bych chtěl dneska zopakovat něco ze ty velmi důležité informace z Dubaje, ze Spojených arabských emirátů. Myslím si, že to je velmi důležité. Myslím si, že to, co se děje v Dubaji, nejenom, že nás všechny zajímá samozřejmě, ale brzo Dubaj bude centrem pozornosti celého světa, jednak protože se chystá Expo 2020 a jak víme, tak v té době už bude jezdit minimálně jedna trať a z největší pravděpodobností bude jezdit i trať přímo v Dubaji, to znamená komerční projekt, který je v podstatě dneska už spuštěn. Ty informace určitě znáte, nechci opakovat. Tady ten snímek jsem dal, protože, jak vidíte, Dubaj, nebo jak víte, Dubaj je jedno z nejmodernějších měst na světě a nejnovějších měst na světě. To znamená, že ho projektovali už s výhledem na velkou kapacitu, na velké přepravní kapacity, na velké objemy přepravy lidí i zboží. Vidíte, že v podstatě v dnešní době jaký prostor zaujímají dopravní cesty v takovémto městě. A já už jsem na minulém webináři mluvil o tom, že přestože tyhle dopravní cesty, pozemní dopravní komunikace, ono, já říkám pozemní, ale vidíte, že z velké části jsou ty cesty, i ty v uvozovkách pozemní cesty v podstatě na druhé úrovni, to znamená ve vzduchu, tak aby se mohly křížit vzájemně, aby se mohly vyhýbat, aby mohly odbočovat, aby prostě jsme se vyhnuli, já nevím, teď mě napadá tomu původnímu řešení semaforům a kruhovým objezdům. Takže všechno to je na druhé úrovni, ale hlavně to tady mám proto, možná se přesunu ještě obrázek dál, že v podstatě ta komunikace v dnešní době je nesmírně důležitá a že bez těch komunikačních cest prostě málo měst na světě, nebo bez nich vůbec, ale s omezenou komunikací ty světové města, světové metropole prostě těžko můžou existovat, přežívat a bez těch komunikací to nejde. Takže naše doprava, naše dopravní technologie Skyway má obrovský potenciál, co se týče expanze na všech světových trzích. Možná jenom připomenu, že vidíte tady ty 4 až 6 proudové komunikace. Tohle je z období, kdy to je brzo ráno, kdy jsme přijížděli do Dubaje,
kdy v podstatě navíc byl Ramadán, takže se nic nedělo, ale ta komunikace na těch cestách začíná někde po 10. hodině a vrcholí někde kolem 2. hodiny odpoledne a pak už to nepolevuje až do večera. A pokud na tu komunikaci najedete, tak jako my, když jsme se vraceli taxikem do Šariach, jsme najeli odpoledne, nebo respektive kolem nějaké 2. hodiny, tuším, tak už ta cesta je prostě téměř neprůjezdná. Ta naše rychlost tím taxikem se pohybovala kolem 15-30 kilometrů a 15 kilometrů vzdálenost jsme jeli necelou hodinu, takže ta dopravní infrastruktura, i když je navržená velmi moderně a velmi, velmi vstřícně tomu objemu obyvatel, jak už jsem minule říkal, nebo jak víte, tak v Dubaji je 5 milionů obyvatel, tak přesto ty cesty, ty dopravní cesty prostě nedostačují. Takže pokud my přicházíme do Dubaje s technologií, s naší technologií Skyway, tak v podstatě, jakmile se tam zprovozní první dopravní cesta, jak víme, tak ta první dopravní cesta bude mít 15 kilometrů, je schválená přímo šejkem, je v podstatě už ve stádiu projektování a v podstatě vzhledem k tomu, jak my rychle stavíme, jak rychle ta stavební povolení a ty všechny administrativní záležitosti v Dubaji se odvíjejí, tak s největší pravděpodobností, jak jsem říkal, všechna úsilí jsou zaměřena na to, aby jsme do Expa měli první cestu hotovou. Ale jde o to, že ukážeme celému světu, co to technologie Skyway je. Možná už se přesuneme do Šariach. Jak víte, tam stavíme naši první dopravní cestu. Tady připomenu, že první dopravní cesta v rámci showroomu, pokud použiju slova pana Anatolie Unického z Ecofestu, nebo pokud bych použil jeho slova ze Šariach, tak on tomu říká první adresní projekt a zároveň jedním dechem řekne, že to je ten nejlukrativnější adresní projekt, který bude kdy postaven, protože, jak víme, jakmile to začne jezdit, a tady už v tuhle chvíli řeknu, že, nebo připomenu, že ta první dopravní cesta by měla být spuštěna 29. července letošního roku, takže to, co tady vidíte, tak v podstatě už, jak sami vidíte, je před dokončením. Tady zbývá natáhnout strunné kolejnice a dokončit základní vypínací stanice na obou stranách, dokončit budovu showroomu a zároveň ekodomu, kde, jak víme, nebude použita klimatizace a celý ten dům je postavený podle technologie, kterou vymyslel pan Vinický. Myslím si, že celá Dubaj je na to zvědavá, protože oni si tam nedovedou představit život bez klimatizace. Dneska prostě to je koncipovaný tak, že v podstatě ven se nechodí, chodí se jenom z domu do taxiku nebo z domu do nějakého dopravního prostředku a všechny ty dopravní prostředky jsou samozřejmě klimatizované. Takže bez klimatizace, život bez klimatizace se oni nedovedou představit a pan Maktum, šejk Šariach, ohlásil návštěvu
v den svých narozenin 29. července na našem pozemku, kde se jako první sveze v našem minibusu. Takže všechno to směřuje k tomu, aby jsme dokončili první trasu 29. července. Tady si myslím, že je potřeba zmínit, a pokud jsem to říkal minule, tak přesto to zopakuju, jde o zlomový okamžik. Musíme si uvědomit, že pokud se to rozjede v Šariach, nebo respektive Spojených arabských emirátech, tak to bude obrovská zpráva pro celý svět. Zpráva pro celý svět, zpráva v tom smyslu, že máme řešení na to, co, jak jsem před chvilkou ukazoval, na to, co dneska řešení nemá. Nemá to řešení ani, to znamená pokračovat ve výstavbě stávajících dopravních, konvenčních dopravních cest, pozemních komunikací, prostě nemá budoucnost a není to řešení ani co týče ekologie. To samozřejmě všichni cítíme stejně, všichni víme, nechci to tady opakovat, to asfaltování a ty výfukové plyny, ta tvorba CO2 a i opotřebované pneumatiky a tak dále. A to všechno, co s tím souvisí, to rozdělení krajiny na malé úseky a přerušení těch přírodních vazeb a tak dále. Takže tohleto bude zpráva pro celý svět. My očekáváme velký zájem odborné veřejnosti, protože pokud se stane, pokud dnes jsme v situaci, že víceméně většina konkurence spí, když není to samozřejmě úplně tak jednoznačné, známe ty příběhy z Ozer a poblíž Moskvy a třeba z Litvy. Samozřejmě, že ta konkurence tak úplně nespí, ale většinové tlaky od konkurence jsme v podstatě zatím ještě nezažili a myslím si, že tohleto probudí celý svět a hlavně odbornou veřejnost. Ale probudí je to v době, kdy už ta konkurence nebude mít tolik možností, aby ovlivnila další rozvoj technologie Skyway a hlavně její dokončení a explozi, nebo respektive no, explozi, kterou očekáváme. Takže jenom ještě připomenu některé slova pana Junického. Něco jsem už řekl, první adresní projekt. Ten první adresní projekt na tomto pozemku budou stavět celkem tři tratě, my vidíme první. Ty další tratě by měly mít každá délku 2,5 kilometru. Bude to ještě jedna nákladní trať, nebo ještě jedna osobní trať a nákladní trať, kde se budou přepravovat kontejnery a bude mít nosnost 50 tun. Bude se tam stavět univerzita, naše vlastní univerzita v americkém stylu, jak pan Junický se blbou říká, takže není to v tom arabském stylu, ale v tom evropsko-americkém stylu. Budou tam studovat, jak předpokládáme, lidé, kteří budou v budoucnu obsluhovat naši technologii a starat se o projekci a další věci. Ta první trasa je, jak jsem říkal, 400 metrová mezi podpěrami. Ta nejdelší vzdálenost je 200 metrů a mezi podpěrou a vypínací stanicí na každé straně 100 metrů. Pan Junický řekl, odpověděl na otázku, že není to jediný adresní projekt v
tuhle chvíli, že jsou podepsané další adresní projekty, ale že o tom nebude mluvit, což určitě všichni chápeme a kvitujeme, protože problémy v minulosti byly, pokud jsme zveřejňovali něco dopředu, a myslím si, že všichni chápeme a všichni rozumíme tomu, že pan Junický dneska přistoupil k opatření, ne dneska, ale už to je více jak rok, přistoupil k opatřením takovým, že sděluje novinky až v podstatě se zpožděním, když už to je hotovo a když už se dá na to spolehnout a když už se to nedá ohrozit a když je všechno podepsáno, zaplaceno. Takže pokud budeme mluvit o těch dalších projektech, pokud to ještě posunu, tak už vlastně od minulého Aquafestu víme, že, a což nám tady pan Junický potvrdil, že ty projekty, které jsou podepsané, nebo které už v tuhle chvíli jsou podepsané, na Aquafestu mluvil o tom, že se to chystá, tady nám potvrdil, že už jsou podepsané, že jsou v rozsahu několika desítek miliard dolarů, což je, myslím, prostě významná zpráva pro nás investory. Já jsem dneska měl několik jednání v Praze a myslím si, že máme mezi sebou i netrpělivé investory. Samozřejmě ty investoři, kteří zainvestovali třeba před 3 lety a podobně, do toho vstupovali s tím, že bude brzy hotovo, ale já si myslím, že nebo chci tady v tuhle chvíli zmínit a hodně to opakuji, že ta rychlost, kterou zaznamenáváme, je prostě pro mě a pro evropské poměry je to závratná rychlost. Pokud zopakuju tu krátkou historii, když v roce 2017 se pan Junický dohodl ve Spojených arabských emirátech. V dubnu 2018 se podepsaly smlouvy na konci července 2019 bude první stavba hotová. Tak v podstatě, pokud bychom to přenesli do středoevropských poměrů, tak tady by to trvalo 7 až 10 let. Na tom se shoduju v podstatě se všemi politiky, s kterými jsem měl tu čest a možnost jednat. Spíš se přiklánějí k tomu desetiletí, protože ne k 7 letům, ale k 10 letům, protože od doby rozhodnutí u nás, to znamená nejenom stavební povolení a ty všechny náležitosti, které kolem toho je potřeba udělat, ale hlavně změnit celou dopravní koncepci v České republice a změnit legislativu, protože naše legislativa prostě nezná druhou úroveň dopravy, nezná železnici na druhé úrovni, nebo na předpjatých strunách, takhle to řeknu. Na druhé úrovni asi ano, pokud mluvíme o mostech, nadjezdech, ale aby celá dopravní infrastruktura byla na podpěrách, to prostě naše legislativa nezná. Takže tady v České republice, pokud zůstanu třeba u toho jednání s našimi politiky, tak zájem je. Je pravda, že třeba ještě před rokem jsem ťukal na dveře a dveře se neotvíraly, ale dneska už se otvírají. Dokonce už se mi stane, že mi třeba sami zavolají. Jedu třeba do Ostravy prezentovat na magistrát, ale panu hejtmanovi a v podstatě dozvídám se, že pokud by byla technologie hotová a připravená vstoupit do veřejné soutěže, takže by nás tam prostě okamžitě zařadil.
což je velká výzva pro nás, pro všechny. Samozřejmě jsou opačné názory, jsou názory různé, jsou politici, kteří třeba zatím prostě se usmívají, nebo prostě čekají na to, až, jak mi řekl nedávno v Senátu jeden senátor, příklady táhnou, to znamená, až bude někde hotovo, potom my začneme přemýšlet. Jo, takže asi tomu všichni rozumíme, nikdo nechce udělat ten krok do neznáma, ale ani my, ani já tak úplně nechci ztrácet čas tím, že teď se znova přesunu do té situace těch netrpělivých. Pokud bychom neměli to štěstí, nebo nevím, jestli se to dá nazvat štěstím, ale tu výsadu, že dneska jsme ve Spojených arabských emirátech a že tam se tvoří multikilometr pro síť Transnet. Pokud bychom tuhle tu výsadu neměli a orientovali se na ty středoevropské trhy, jak jsem zmínil, tak nás čeká ta cesta, kterou jsem naznačil, to znamená 10 let. A nevím, kolik trpělivosti od řady investorů bychom byli nuceni vyžadovat, aby prostě tuhle tu skutečnost zvládli. To znamená, aby prostě byli ochotní čekat třeba 10 let na realizaci prvního adresního projektu. Ono v dnešní době 10 let není malý čas, není to malý časový úsek a myslím si, že je potřeba vždycky si uvědomit, pokud jsem netrpělivý, vždycky si dát tyhle ty dvě hranice, tyhle ty dvě možnosti naproti sobě a to moje nadšení je v tom, že my jsme na té spodní hranici, to znamená, že máme tu nejrychlejší aplikaci, realizaci, expanzi v podstatě před sebou a na dosah ruky. Takže teďka zkusme všichni se zamyslet, zkusme všichni zapojit naše, teď nechci nikoho urazit, selské myšlení a řekněme si, že jakmile se začne stavět, nebo dokonce jakmile se dokončí první adresní projekt třeba v Dubaji, to znamená ten 15-kilometrový, ta 15-kilometrová dopravní cesta napříč Dubaji v tom nejlukrativnějším prostoru, to znamená z finančního centra, cesta 15-kilometrová s 21 stanicemi, která má mimochodem dopravovat 7800 cestujících za jednu hodinu, tak co se bude dít dál? Všechny reflektory z celého světa budou v tu dobu namířené na Dubaj. Celý svět zavnímá, že tady je technologie, která může a vyřeší všechny stávající problémy. Jak s neprůjezdností silnic, stávajících komunikací, tak s rychlostí přepravy, tak hlavně s ekologií, s ekologickými dopady, s rychlostí výstavby, s cenou, s investičními náklady a tak dále a tak dále. Takže to je si myslím pro nás pro všechny úžasná zpráva a je potřeba to opravdu zavnímat. Jsme na prahu něčeho obrovského, něčeho, co si málo kdo z nás si dokáže představit, co nás všechny čeká. Pokusme se posunout třeba o 10 let dopředu, protože takhle ještě se vrátím, ještě použiju slova pana Anatolia Unického, jakmile se dokončí ten první projekt, potom
ty další projekty, kromě těch, které jsou, už jsou podepsané, teď použiju přesně slovo pana Junckého, budou se podepisovat, jako když se pečou pirošky v pekárně. To znamená, představte si ten běžící pás, kde jedna pirožka za druhou prostě běžejí z té pekárny, z té pece a jdu na trh. Takže jako pirožky v pekárně. Doslova. Takhle se bude odvíjet další trhy a další realizace, další expanze na světový trh. Takže ještě jednou, Ekodům, který je součástí prvních staveb v Emirátech, bude zároveň nultý kilometr pro celosvětovou síť Transnet a bude to startovací můstek na celosvětový trh. A proto taky pan Sheikh Maktoum vyjádřil přání, že chce být u toho, že chce být první, kdo se v tom sveze. A proto samozřejmě i v zájmu představitelů Spojených arabských emirátů je to, aby jsme tu minimálně jeden první adresní projekt, respektive dva adresní projekty, to znamená jak v Šariach, tak v Dubaji stihli do Expo. No, takže pojďme se posunout dál. Já bych chtěl v tuhle chvíli vás všechny pozvat, já se ještě podívám, pozvat na naše setkání lídrů Milénia 2.6. do Brna, do hotelu Voroněž. My jsme se zúčastnili s Rudou Weiglem a s Mirkem Kuchválkem. Jsme se učili s mojí manželkou, s mojí drahou polovičkou, s Janou. Jsme se zúčastnili podobné akce na Slovensku, kde těch příštích 100 dnů odstartovali už tuhle sobotu. My tady v Čechách budeme startovat v neděli. Takže tímto vás všechny zvu. Vy se všichni dozvíte, co pro nás, pro všechny znamená těch 100 dnů. Já jsem už něco trošku naznačil tím povídáním v té první části. My během těch 100 dnů budeme přijímat velmi zásadní informace, které budou hýbat světem a které budou hýbat i investičními aktivitami. Takže to, co nás čeká v Brně, to znamená start těch dalších 100 dnů, kde si sestavíme plán na příštích 100 dní, kde budeme mluvit o a budu mluvit i já dneska o Ekofestu, to znamená těch prvních 100 dní končí Ekofestem a mohu vám slíbit, že ta situace, která končí těch 100 dnů, těch následujících 100 dnů, které bude končit Ekofestem, bude úplně jiná, než je dneska. Změní se mnoho věcí, ale už se musím zarazit, abych něco neprozradil. Něco, co bych chtěl prozradit až v hotelu Voroněž. Takže srdečně jste všichni zváni. Já vás nechci teďka v tuhle chvíli okrádat o informace, to určitě ne, ale vy se to určitě dozvíte se to i vy, kteří nebudete moc přijet do Voroněže. Dozvíme se to samozřejmě všichni, dozvíte se to všichni v co nejkratší době, ale ty první informace prostě padnou ve Voroněži. Takže všechny vás zvu. Naše akce ve Voroněži začíná ve 12 hodin.
druhé v šestý. Je to akce, kterou dotujeme. Tak dotujeme všechny akce, ale tuto akci dotujeme výrazněji, to znamená ta cena je výrazně nižší než jiné konference. Je to proto, je to v podstatě něco jako dárek vám investorům, je to proto, abyste opravdu přijeli, vy všichni, kteří jste a chcete být aktivní, chcete se podílet na něčem, co změní svět, nebo co dneska už mění svět. Chcete být u toho, vy všichni buďte, prosím, a jste srdečně zváni ve Voroněži. Takže co tam uvidíme, co tam uslyšíme. Máte to na pozvánce, pozvánky jste dostali, já tady jenom trošku připomenu, co je na pozvánce. Pro ty, kteří si chtějí splnit své sny a jsou loajální k myšlence pana Anatolie Eduardoviče Junického, pro ty, kteří se chtějí dozvědět informace z osobního setkání s panem Junickým v Dubaji, v jeho vile, o jeho plánech do budoucna, pro ty, kteří se nespokojili s průměrem a chtějí zdvojnásobit svůj biznis. Budeme tam podrobně probírat přesný návod a reálný návod, jak znásobit svůj příjem, jak v podstatě samozřejmě pro ty, co chtějí mít příjem 2000 dolarů a vyšší měsíční příjem, trvalý měsíční příjem, který bude stoupat, tak pro ty tam máme ten návod, máme vám co říct a pokud se budete řídit jednoduchými kroky, které pro vás máme, tak tuhle tu vizi naplníte. Budeme tam mít pro vás překvapení a ne jedno. Můžeme mluvit o hvězdném nebi, řeknu jenom část toho loga, které by mělo znít naším setkáním. Budeme mluvit o tom, co znamená účastnice rozvoje technologie Skyway v tomhle tam, řekněme, nultém období. Nultém období z toho pohledu, že se začínají tvořit adresní projekty nebo tvoří adresní projekty. My jsme zažili hodně různých fází. Zažili jsme fázi od myšlenky pana Vinického do první realizace, do počátku výstavby Ecotechnoparku, do 29.11., kdy se poprvé rozjel náš Unibike, respektive Unibike, ano. Potom, když proběhly první certifikace, to byly zásadní etapy, ale teďka už jsme pokročili natolik daleko, že v podstatě stojíme na prahu celosvětové expanze technologie Skyway. A možná ještě, abych tohleto doplnil jednou zásadní myšlenkou, tak pokud svět nenajde řešení, a už jste to ode mě slyšel několikrát, pokud svět nenajde řešení, znáte tu zprávu z Organizace spojených národů, pokud do 12 let prostě něco zásadně nezměníme, a to něco je v první řadě doprava, v druhé řadě výroba energie, tak už to nikdo nezastaví, tu devastaci. Takže ještě jednou se vrátím k prvnímu adresnímu projektu a v tom okamžiku, kdy bude jasné, patrné, reálné, že technologie nebo reálně uvěřitelné,
že technologie Sky funguje a že první komerční projekt je v provozu, tak si zkusme společně představit ty palcové titulky ve světovém tisku, třeba i od ekologů a od různých aktivistů. Zkuste si představit i palcové titulky prostě všech novinářů, když a například i rozhovory politiků, kteří jsou nakloněni ekologii, kteří dneska řeší a mají prostě těžkou hlavu z toho, že řešení nemají, a pokud to řešení přijde, pokud svět zavnímá, že to řešení je tady. No tak to je tak trošku jakoby v tuhle chvíli ještě vize, ale reálná vize a reálná vize v nejbližších měsících. Takže to je ten zásadní přelom, který čekáme. Já se podívám, co tady máme dál. Chtěl bych vás ještě pozvat na možná ještě jsem zapomněl popsat, ne, to jsem říkal, co se týče toho prvního projektu, možná jsem nebyl úplně přesný, 8400 lidí za hodinu by měla přepravit ta první dopravní trasa z finančního centra do business centra v Dubaji. A že šejk Mohamed Rashid Maktum, on je viceprezident a premiér Spojených arabských emirátů a vládce Dubaje, takže je to v podstatě ten nejvyšší představitel Spojených arabských emirátů. On odsouhlasil tenhle projekt, jak víme, odsouhlasil ho 30. dubna, odsouhlasil ho v rámci dalších 12 projektů, takže ale to všechno jsem asi už říkal, tak se nechci opakovat. No a ještě než pokročíme dál, ještě bych chtěl zmínit, vy všichni jste zavnímali, že se blíží konec 13. ne etapy, ale 13. B pod etapy, to znamená 13. etapa je rozdělána na 3 etapy, jak víme. A ta třetí etapa se rozeběhne 11. června. 11. června já bych chtěl ještě k tomu přidat text, který jste určitě všichni četli, ale připomenu ho. Přechod do závěrečné fáze současné 13. etapy je způsoben řadou dohod se zástupci podnikatelské sféry a úřadů Spojených arabských emirátů, kteří jsou dnes klíčovými partnery skupiny společnosti Skyway v mezinárodním směru jejího rozvoje. Takže je to krásný odstavec. Myslím, že to hovoří za vše. Myslím, že to hovoří, podporuje to, co jsem doteď řekl, podporuje ty všechny myšlenky. Pokud se podařily další dohody se zástupci podnikatelské sféry v Arabských Emirátech, tak to samo o sobě hovoří o tom, že v podstatě máme zelenou do celého světa, tak jak se to bude vyvíjet. Takže všichni se těšíme, už řeknu naposled, já to moc rád opakuju, ale všichni se těšíme na 29. července, to jsou narozeniny pana Maktuna, šéfa Dubaje, Maktuma, ano, šéfa Dubaje a šejka a viceprezidenta a premiéra a dubajského vládce a na spuštění naší první dopravní cesty. Co se bude dít potom, zkuste si to představit sami. Další zprávy budou o tom, jak pokračuje výstavba adresního projektu
v Dubaji a to všechno bude mít nějaké dopady, které se samozřejmě odrazí na investičních aktivitách. Takže co následuje po 13. etapě, všichni víme, já to tady řeknu, je to 14. a 15. etapa. A teďka můžeme spekulovat. 14. a 15. etapa může trvat jak dlouho, může trvat do konce roku, anebo, a teď tam nechám tři tečky, a nebo se projeví něco z toho, co jsem říkal, třeba i něco z toho, co jsem čet, to znamená další dohody se zástupci podnikatelské sféry, další investiční aktivity ne v tom lidovém pojetí, ale v tom business pojetí, to znamená další příliv investic už přímo do adresních projektů, to znamená už první zálohy na další a další adresní projekty a s tím související samofinancování naší technologie. No. Takže, co je spojené s tím, že 11. června se přechází do poslední podetapy ve 13. etapě. Já jsem to nazval 13C. Na stránkách je to 13/3. Je to jedno, jak to nazveme, ale je to poslední etapa. Tam samozřejmě půjde diskont dolů. Já bych tady chtěl vysvětlit jednu zásadní věc. Mnoho investorů mluví o tom, že tím, že se rozdělila jedna etapa, respektive 13. etapa na tři podetapy, tak tím se prodloužila, není to pravda. Zkuste si porovnat délku předchozích etap, zkuste si porovnat délku zatím ty dvě třetiny 13. etapy. Myslím si, že to je jasné. A co bude dál, jak jsem říkal, to uvidíme, jak bude dlouho trvat ta poslední třetina 13. etapy, nikdo neví, ale něco jsem naznačil, takže jak říkám, uvidíme. Je potřeba, v každém případě je potřeba vyfinancovat a uspíšit a pomoct panu Vinickému dokončit to, co je potřeba dokončit, to znamená do toho 29. července pomoct panu Vinickému dokončit tu první dopravní cestu, showroom a rozeběhnout další, ten první adresní projekt. To už je v podstatě, není na našich investičních aktivitách, ale na investičních aktivitách zájemců o adresní projekt, o kterém jsem mluvil. No, takže ty naše investiční aktivity můžou směřovat k tomu, že urychlí situaci. Je to taky o tom, že víte co, je potřeba si uvědomit, že skončí 15. etapa a už nikdy nikdo si nezainvestuje s diskontem do technologie Skyway. Takže uvědomme si, že já tady nechci říkat žádný termín. Samozřejmě ani pan Junický neřekl žádný termín. On naopak, on mluví o nějakých měsících nebo na některé otázky dokonce mluví o roku 2020, 2021, to znamená, kdy se rozeběhnou další projekty, nebo kdy budou dokončeny ty další projekty, ale jak víme, jak už známe z jeho podání, tak během dalších měsíců nás může překvapit a říct, tak tohle to už bylo dokončeno před měsícem, před dvěma měsíci, tohle to se dokončuje dnes a tak dále. Takže je potřeba opravdu zavnímat to, že jsme ve finále, že máme za sebou 12 etap a že máme za sebou 4,5 roku vývoje a že máme hotovo a že realizujeme a že v podstatě jsme na prahu, nebo respektive
můžeme říct, i za Prahem na počátku nebo tvorby zisku. My všichni víme z Ecofestu 2018, že pan Junický, kdy pan Junický řekl celému světu, že dividendy už se tvoří. Už se tvoří, to znamená zisk už se tvoří. A to bylo v době, to bylo v srpnu, začátkem srpna 2018. No, takže to jsou moje úvahy, moje spekulace. Sami posuďte, jestli jsou založené na faktech. Já samozřejmě na ničem jim to zakládat nemohu, ale musíme si znovu opakuju uvědomit, že ta další situace se může odvíjet jakkoliv, můžou se a budou se dít velké věci, budou se dít velké věci už jenom v těch příštích 100 dnech, což bude mít za následek ne zpomalení, ne oddálení, ale jedině urychlení těch dalších etap a aktivit. Takže znova řeknu, po konci 15. etapy už nikdo nikdy nezainvestuje s diskontem do technologie Skyway. To je jedna pravda. Druhá pravda je taková, že pokud budeme mluvit o 15. etapě, pokud mluvíme o diskontu, tak je velký rozdíl investovat s diskontem 1:35 až 1:50. A velký rozdíl je investovat s diskontem 1:20 nebo 1:2. A využijeme, to znamená, že je potřeba využít tu situaci, kdy je možné ještě investovat, řekněme, se 40-násobným zhodnocením, jenom do období, kdy se tržní hodnota potká s nominální hodnotou. To, co bude dál, to uvidíme, to je další samozřejmě naše budoucnost, našem investičním horizontu, náš efekt, který my budeme zaznamenávat. No a máme za 13 minut 8. Já se tady dívám, co ještě bych vám rád sdělil. Tady mluvil jsem o... Já jsem ještě nemluvil o Ecofestu a nemluvil jsem o Rodosu, takže pojďme se ještě podívat na to, co nás čeká. Na Ecofestu, vy víte, že Ecofest už má datum, že Ecofest bude 17. srpna letošního roku. My jsme zkoušeli letenky a zjistili jsme, že nejsou. Nechci vůbec strašit, já si myslím, že to se nějak vyřeší, protože, jak víme, letecké společnosti mají problémy s Boeingy. Některé Boeingy prostě nelítají do konce vyšetřování, nebo do toho, až se podaří odstranit závady. A pokud mluvíme o tom datumu, který jsem říkal, 17. srpen je prostě období dovolených a tam ta expanze, turistická expanze prostě má vliv na kapacitu letadel, na letovou kapacitu, takže už jsme alternativně zkoušeli i vlakové spojení, samozřejmě, že je možné jet autem. Takže co týče mě a mých přátel, nás nikdo nezastaví, aby jsme se dostali na Ecofest. Zároveň to je výzva pro vás, pro všechny. Dejte nám vědět, kdo budete chtít jet na Ecofest. Bude to mít řadu výhod. My budeme schopni, jak předpokládám, domluvit ubytování, budeme schopni domluvit i
pokud to bude letenky, pokud ne, tak to vlakové spojení nebo jiné spojení. Můžeme uvažovat i o dalších dopravních možnostech. Takže 17. srpna, já si myslím, že všichni, kdo chcete být a jste aktivní, všichni tam musíte být. Prostě když o tom s někým mluvím, s někým, kdo trošku pochybuje, kdo nevěří, tak a podaří se mu zvyklat moji víru, tak to je trošku problém. Ale já pokud jsem tam byl, pokud jsem se v tom svést, pokud tam mu můžu ukázat fotky, pokud jsem tam prostě prokazatelně byl, tak mou vírou nic neotřese a ta strana, která je naproti mě, to vždycky pozná. Vždycky ta moje neotřesitelná víra mluví na to, na investora, který, na potenciálního investora, který sedí proti mně, a to vždycky rozhodne. Není to o tom, mohl bych citovat jednoho mého známého, který říká, dělejte ty blbé prezentace, protože jestli to je dobrá prezentace nebo blbá prezentace, to je úplně jedno. Důležité je to dělat. A důležité je tomu věřit. Takže i blbá prezentace, pokud z ní je cítit víra, neotřesitelná víra, tak je úspěšná. Takže ta víra k té víře je důležitá, abyste se sami letěli přesvědčit, sami jeli přesvědčit na EcoFest, sami si poslechli pana Janeckého, jeho proslov, sami nasáli tu atmosféru. Musím říct, že já, když jsem tam byl poprvé, tak jsem si říkal, žádná z mých dovolených, nebo za žádnou z mých dovolených, který jsem absolvoval do té doby, bych nevyměnil těch pár dní v Minsku a v Marinagorce. To samé jsem si říkal i loni a vřel doporučuji všem a myslím, musím říct, že to samé, ty samé pocity měli ty lidi, kteří letěli se mnou nebo s námi. Musím říct, že prostě to, ten zážitek, který, to, co si prožijete tam, tak se nedá zopakovat a nedá se ničím nahradit. Takže nedá se to popsat slovy, musíte tam být, musíte to slyšet, musíte vidět, jak tancují zápasníci z Nového Zélandu, tanec na počest pana Janeckého, musíte nasát tu atmosféru, musíte vidět ty dary, které tam různí lidé přinášejí z Kazachstánu, třeba různé nádherné věci. Prostě musíte to vidět, vstoupí vám slzy do očí v některých chvílích. My máme ještě trošku rozdíl oproti těm minulým ekofestům v tom, že den před ekofestem a den po ekofestu budeme mít program. Teďka mluvím o skávě kapitlu. Takže pokud budete plánovat návštěvu ekofestu, plánujte ji tak, abyste tam byli minimálně jeden den předtím, to znamená v pátek už celý den, abyste tam mohli být, a v neděli to samé, to znamená odletat v pondělí nejdříve. Pokud se budete kontaktovat na mě nebo na nás, na Rudu Weigla a na další lídry, na Mirka Kuchválka nebo na Milenku a prostě na těch 14 lídrů v naší republice, tak oni všechno vědí, oni se vším jsou seznámeni a oni vás budou směrovat a budeme vám pomáhat, pomůžeme vám, jak jsem říkal, s ubytováním i s letenkami. A není to o tom, že bychom organizovali nějakou společnou akci, to ne, je to na každém z vás, aby si pak tu letenku zaplatili a tak dále, ale můžeme pomoct při té organizaci. A chceme pomoct. Chceme i soustředit naše řady
třeba, aby jsme byli v jednom hotelu, my Češi, a byl bych rád, kdyby nás tam bylo 50, 50 nebo klidně 100. Přijďte, přileďte, dejte vědět, znova opakuji, je to nezapomenutelný zážitek. Ještě naše děti, naše vnuci se nás budou ptát, táto, dědo, ty jsi tam byl tenkrát u toho. Ty jsi v tom svez, ty byl jsi jeden z prvních, kteří se v tom svezli. A to si myslím, že stojí za to. Kouknu se ještě, co tam mám dál. Myslím si, že jsem vám chtěl ještě něco říct o Rodosu. Máme systém vzdělávání, už jsme to mohli několikrát, mnozí víte, mnozí se účastníte, mnozí jste zapojeni. S těmi, co jsou zapojeni, prožíváme úžasné chvíle. My jsme se domluvili, že další team building uděláme u moře. Měli jsme několik variant. Někde mi tam něco pustil, a už to je dobrý. Byla tam alternativa Itálie, byla tam alternativa Turecko. Nakonec jsme našli dobrý hotel v Rodosu, takže vás všechny, kdo chcete se zúčastnit našeho team buildingu, zvu na Rodos. Je to pro připravené lidi, pro připravené investory, protože v podstatě nejpozději do čtvrtka, ale možná bych měl říct spíše do středy, je potřeba to nahlásit a zaplatit. Takže program jsem tady dal na obrazovku. Je to, mluvil jsem o systému vzdělávání a je to hlavně o tom osobním rozvoji, o tom, jak rosteme my všichni, o tom, jak se posouváme dopředu, jak prostě se zbavujeme těch mentálních vzorců, které máme od mládí, které jsou formované tou dnešní civilizací. Je to velmi, velmi naplňující, povzbuzující. Já jsem to posledně už prostě musel nazvat, nebo musel, prostě mi to přišlo jako schody do nebe. Na tom výrazu trvám. Takže znova srdečně vás zvu, tentokrát to bude 7denní pobyt, my zatím jsme dělali 2denní pobyty, dělali jsme je v našich destinacích v České republice, tohle bude první pobyt u moře, na písečné pláži, v krásném prostředí. Prostě slunce, voda, moře, písek, to všechno, ten klid toho středozemního nebo jižní destinace nás na všechny bude působit a budeme osvobozeni od těch denních starostí. Myslím si, že to ten osobní růst bude tam daleko rychlejší než to, co jsme zaznamenali tady v České republice. Zatím jste si přečetli program, znova říkám, já jsem tady dal na sebe mobil, e-mail, takže kontaktujte se na mě, kde máte zájem, jste všichni srdečně vítáni. Samozřejmě jste vítáni ti, kteří to myslíte vážně, kteří se chcete posouvat, chcete růst, chcete na sobě pracovat. Má to samozřejmě pozitivní vliv na naše aktivity pro Skyway nebo naše investorské aktivity. To je samozřejmě úzce spojené, takže má to potažmo i vliv na to, jakým způsobem se zapojíme do těch aktivit pro pana Junického, na tu podporu toho, co pan Junický vyvíjí. Takže ta,
ta nadstavba je obrovská a úžasná, já použiju to slovo, ten výraz, i když v ruštině tohleto slovo má trošku jiný význam, tak se vždycky ošiju trošku před tím, než vyslovím. Musím se napřed uvědomit, jestli jsem u nás v republice nebo někde v rusky mluvících zemích, ale tady to můžu říct, takže úžasná. Já se s vámi loučím tímto. Jsem moc rád, že jsme se viděli jenom z jedné strany, ale že jste mě slyšeli, že jste tady se mnou byli. Těším se na vás, na všechny 2. do hotelu Voroněž. Já slibuju, že budete všichni spokojení a jsem o tom pevně přesvědčen, že ti z vás, kdo tam přijedou, odvezou si to, co od toho očekávají a ještě nějakou nadstavbu nad to. Takže děkuju, mějte se moc hezky, přeju krásný večer, dobrou noc, díky Míro, kouknu se ještě, jestli tady nějaké otázky, nejsou, výborně, výborně, mějte se moc hezky a těším se na vás.